two, one. Break it down. Takže čus, já vás zdravím u dalšího videjka. Dneska jsem tady s Honzou. Teda s Pep. Zraněnej. Máme ty dvě dýně. Honzo, my si střihnem. Ne, Honzo, nedělej to. My si střihnem, jo? Na co? No, kdo bude mít jakou dýni? Tejta už je taková, víš, odřená. Ne, dobře, tak je tvoje. Ne, já jmenu už někdy, tak jo. Raz, dva, tři, teď, jo. Raz, dva, tři, teď. Vyhrál jsem, studna. Ne, nech mi to, vole, mám studnu, vyhrál jsem. Koprý při sexu tady to, ty vole. Co to je sex? No, jdeme na to, Honzo. Na co lžíci? Abyste mohli jo, jo. Pravidla byly jasný. Dobrý, já si klidně vemu. No a vy pak můžete v komentářích psát, kdo jí má hezčí. Je zralá. Já vím, že jsi to minule dělal vrtačkou, že to umíš jenom vrtačkou, ale to zvládneš i nožem, jakoby. Hele, jo, ono to není tak složitý, Honzo. Co s tím dělá, co hledá, vole? Nemám vrtačku v kuchyni, do p***i! Ne, prtínko, že jo? Kamu, na co? Ty p***o! Si s mám říznu, vole. No ujelo mi to! No, to si to, co se... Hele, rejže. Kamu, co děláš, úplně tupý, jak ty? Hele, Honzo, já už jsem vevnitř. To klouže, vole! No, protože pod to prkno musíš dát něco mokrýho, víš, třeba hadr se tam dává. Aha! Namoď si hadr. Drž mi prkno. Je vidět, že jako v životě nebyl v kuchyni. Ty jo, to je jak přidělaný věk. Chci pak uřízne ruku. Honzo, koukej, já už to mám jako by, jo. Drž vole. Já se bojím strach, jo. Já se bojím o sebe, vole, že mu to ulítne a řízne mě, že jo. To je hlava ty vole malýho dítěte. Minule jsme jí s Botmanem zapálili, tak já nevím. Co děl... Kam on mi zničí nůž? Ty vole, počkej, ale... Kamu, kdyby si zlomil ruku, ty vole. Honzo, proč tam neuděláš nožem díru? Proč bysme ty vole byli ve 21. století, kdybychom si nedokázali pomoct, že? Je to tak, poradit si, že jo? Jsi tam blíž takhle, Honzo, ty jsi blíž trošku jinde. Jsi v světě úplně. Kamo, já jsem věděl, že s tebou bude sranda, jako dělat jiný. Minule jsem dělal s Botmanem, jo, Botman byl docela šikovnej, on je kuchař. Já jsem to minule dělal se svou holkou. Já jsem viděl. Já jsem to viděl, jak jsi to s ním dělal. Jo, jo. A nic moc pohled teda. No teď veme úplně všechno, co teď mám v té kuchyni, ty vole. A jak se to jako dělá normálně? Máš mixer? Nemám mixer. Ne, no já něco najdu. Tak já teď zatím budu teda dlabat dýni, mezi tím, co Mori mi ty zničí půlku kuchyně. Já to pak musím narvat i do myčky. To je můj mental. Lžíce, vole. Máš dobrou lžíci, jak to vyndáš, vole? To je šupánek. Mě se jim, ale jak to vyndá ten mental. Člověk se vyletí. Dobrý, Honzo, ne? No, dobrý, jsem rád, že jsem si vybral na dýně zrovna tebe, protože ty jsi takový rozumný kluk. Ty vole, že u tebe jsem věděl, jak že ty jsi... Jak děláš ty vnitřek? Lžící? No, to mě nenapadlo. Fakt nemáš ty vrtačku někde? Kámo, to už jste dělal jednou, to už je trapný. Ty jsi trapný. No normálně, hele, takhle to vemeš. Jej, kopat sem. Nebudeš to nejít dál. Udělám si mou kouli. Už je tady no, teď... To neházej po baráku, ty nebyle. Helovická koula. Já ti dám helovickou kouli, ty p***o. Sem to hoď. Honzo. Fakt mental, vole, teď budou se mít úplně všude, ty. A když se točí u něj, vole, tak musíš jít ven. No, je to tak, jsme tady u tebe venku. Mohli jsme jít ven, ale tam by se ti nelíbilo. Tak, hele, já to mám vydlabaný, jak seš na tom, ty Honzo? Ne, nevím ještě. Fakt ty nemáš něco jako zbíječku? Nem, kamo, na co bych to ty vole, my jsme půjčovali, ne zde víkend, s Fláštěho jsme půjčovali kladivo. A jelikož já jsem profík, kamo, já mu musím udělat za prvý oči. Kamo, udělat autíčko do dýně? To bych byl. Kamo, to semínko dolítlo až tamhle, vole. Moje kuchyň to není. Dávej semínko, holala. Ježíš, tady ty semínka. Kamo, ty jsi fakt mental, to posameteš. Krásný, krásně jsi to vybral. Ha, tady to nedokázal. Kamo, já už dělám oči, že jo. Honzo, já ji budu mít hezkou, ale fakt asi na ní dám záležet. Ona se mi nějak zbarvila, ty vole. Jo, aha, ne, ona je jenom mokrá. Ty vole, já tady potřebuji prostor. Ale tady bordel, ty vole, od tebe, Dominik. Neházej to na zem. Jak by to mohlo vypadat, kluci? Jak by to mohlo vypadat? Jako tvoje máma. Počkej. Jsem se z toho posral. Mori, tak přemýšlej, co z toho vytvoří. Já už vím. Udělám
Aka. Nedávej tu ruku dovnitř, aby se podnul, vole, žijem! Takhle se dělá penis? Ve, jak to mám udělat jednodušej, jste, aby jsem se moc nenadřel, víš? Já budu mít hezku, já si fakt na ní dávám záležet, Honzo. Ty seš mezi tím tady ten showman, takže showmanuj. Dělej showmana, no dobrý, no, jde ti to, mori, buď showman, děláš to dobře. Píče, jsem se fakt lek, ty debile, já se ty soustředím, se ještě zraním, vole. Jak mám dělat pusu? Otež to naopak a je to houba. Cukio. To je spíš mára, vole. Podle velikosti soudím, že je to mára. Pro se první říct nevyhrál. Kámo, napadlo mi fakt geniální věc, ale nevím, jestli to chci dělat. Ne, mrdám na to. Tak a z druhé strany má zadek. A je to! Honzo, já mám dýní komplet, jak seš na tom ty, prosím tě. Dobrý, taky! Na, ty máš noží, když tak. Já mám takovou vyfetovanou dýní, podle mě. Každý správný spermat má mít spermie. To musí ocenit, ty vole. To je dýně a ze zadu a zadek. Čumek stříká. Oh, nebude to pan Pérodín. Ale jinak je docela fajn. Jo, to si ty nechám. Kam to vypadá tak, ale jak dýně normálně. Jak kdyby se snažil to vyřezat. Jo, podívej, Lipo. No. Já si myslím, že ocenění 10 z 10. To je fakt jako viď? Bomba. Já jakoby nic moc, ale ten Honza to má fakt dobrý, víš co? To je, no, když máš fakt, čuráka, to je, když máš fakt děti. Kámo, víš, koho mi to připomíná? Víš, co bys měl udělat do podbratku? Pan Griffin. Mori, takže takhle jsi spokojený se svým výkonem. Našel jsi to, dobře. No, vstala píčna. Tak znova můžeš, klidně. Tak je ukaž, Mori, takhle jí vem a ukaž jí. A klidně i s tou čepičkou, že jako jde vyndat a zpátky, víš, jakože takhle sundat, nandat, vidíte to, jde to úplně jednoduše, jo? To úplně snadně prostě, jo. Nic těžkého na tom není, jo, takhle to vyndáte, protože jste to dobře vyřízli a takhle to tam vrátíte. No ale aby to drželo, hele. No tak, dobře, tak takhle ne, ale chápeš. Nic, můžete samozřejmě říct, který dílo bylo lepší. To mi to stačilo například. Dobrý. Který dílo bylo lepší, je mi jasný, že si vyberete Moriho, protože on má pana čura, teda pana penisa, já mám pana zadkoše a s tímhle se asi můžeme. To je hrozný bordel. Jo, fakt? Hele, díky moc za hrát to točení, díky. Hele, ní se, cuky. Ní se, hele, ahoj. Ní se. No, tak to ty uklidíš. Ne, v pohodě. To ty uklidíš, vole! Dej mi kou nás tou puklízíme! Jedem, vole, já ty na to prcám, ty nebudu, vole. Dej mi kouklid to. Kelvin Cere, kluci! No nic, dámy a pánové, já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí, lajkujte, sdílejte, odebírejte halloweenský speciál a tak dále a tak dále. Je to tak. Kamu, já to mám, ale všude ty semena, chápeš? Kamu, takhle jsem semeno všude neměl ještě! Volal někdo uklid? Ale teď vypadá líp? Já vypadá, viď? Ty vole, ale fakt že jo? Takový strašidelný, viď? Není záč, ty debile. Tohle je dobrý, tyhle ten smetáček. Ten plastový, nebo gumový. No to se dobuje všechno, když je to vlhký. To bere chlupy hlavně. To by mohlo vzít i tvojí mámu. Čau.